Krásný večer, 19. hodina odbyla, my jsme přesní tady v Lidových sadech, samozřejmě držíme své sliby, všechno plníme, jak máme, jsme moc rádi, že jste s námi už takhle od začátku, což zároveň mě přivádí k tomu, že pokud chcete třeba ještě potěšit své známé takhle z kraje večera, tak budeme rádi, když odkaz na tuhle talk show Jakuba Marvana, která se jmenuje MyStream, pošlete třeba svým známým, které by to mohlo bavit a kteří třeba si chtějí odpočinout už od salátu nebo od pohádek, protože, jak jsem říkal, teprve začínáme. Další věc je, že můžete, jak určitě dobře víte, pod tímhle videem, které se díváte na YouTubeovém kanále, tak můžete psát také komentáře nebo nějaké dotazy. Minule se nám to u toho historicky prvního setkání poměrně osvědčilo, takže i dnes se samozřejmě budeme snažit nějak pružně reagovat. No a kdybyste chtěli i na tahle setkání, na tuhle talk show přispívat, tak vám budeme velmi vděční, budeme tomu rádi a máte zase pod videem možnost prokliknout na e-vstupenku. Tak to byl úvod. Ještě jednou děkujeme, že jste s námi a myslím, že můžeme představit naše hosty, protože tím je architekt ze studia Mielk Jan Mach a také herec, komik, spisovatel, publicista Petr Vidra. Hezký večer, pánové. Ahoj. Večer. Tak jsme moc rádi, že jste s námi takhle mezi svátky. Petře, abychom si to odbyli na úvod, tak Vidra, máš něco společného s tím hercem podle tvého příjmení? Ne, nemám. To je část, kterou my jsme si tady s Jakubem nacvičovali, protože mě zase zajímalo, jestli má něco s hercem Marvanem a zjistili jsme takhle vzájemně, teď už jenom prohlásíme, že nemáme s těmi herci nic společného. A ani já s Marvanem, ani on s Vidrou. A co s Machem? Macha Šebestová, tam je nějaký pojítko třeba podle někoho z rodiny předchozích generací, ne? Že by vznikla postava. Ne, doufám, že ne, nevím o tom. Ne. Teď umřel Jindra Hojer, že jo? Tak, to je pravda, z Rychlých šípů, ano. Mach takovej jako... Tak to byl takový předobraz právě té postavy komiksové. No každopádně, pánové, abych ještě splnil takový slib z toho našeho prvního setkání, o kterém jsem mluvil, tak tady byli hosty zpěvák Sebastián a Ladislav Hampl. Myslím, že zrovna Láďa Hampl je vám oběma poměrně známý. Takže mě, Honzo, zajímá, jaký nám dal recenze, protože si jeho švagr, tak jestli jste se třeba bavili. Jo, jako by Láďa co říkal. Přesně tak. Jo, ten byl spokojený. Takže dobrý, takže no, dneska dobrá atmosféra, těším se. A Petře, o tobě Láďa zase pro změnu říkal, tuším, že někdy ve vašich, protože jste podobně staří, třeba 15 letech jste tady, tuším na tomhle pódiu Lidových sadů experimentálního studia, snad hráli nějaké divadlo Anděle a Piráti, vybavuješ si to? Je to vůbec pravda? No, vlastně faktograficky je to pravda, ale já myslím, že už to ani není pravda, protože to je tak širýho dávno věku, když já jsem i chvíli i hrál, tak takový to divadlo činoherní, tak my jsme spolu vystupovali kousek odsaď vlastně na malý scéně divadla FX Šaldy, ne o moc větší než tady, a opravdu jsme tam hráli v takovém muzikálu a myslím si, že už jsem asi dělal věci, které byly povedenější než tohle, ale právě je někdy dobrý, že tam vzniknou nějaké přátelství nebo se probudí sympatie nějaký, že se s někým znáš. Já jsem se tam poznal s Láďou, poznal jsem se tam s Terezou Kostkovou, který jsem pak dělal dramaturga v divadle pod Palmovkou, takže už jsme se trošku otrkali, tak na to bylo dobrý, ale myslím si, že to byl typ divadla, na který spíš takhle vzpomínají ty herci. Takže ale sympatie se projevily. A... Tak já myslím, že je to jako fajn kluk a on byl je o něco mladší, tak teď už to asi tenkrát ještě to bylo zajímavý, protože on byl takový jako klouček jako proti mně a dneska už to vyjde na stejno celkem, ale byl jako fajn. No. Tak zdravíme Láďu Hampla. Teď ještě, když se dívám na Petra, tak mě napadá v té pozvánce, kterou jste určitě na Facebooku zaregistrovali, dělali jsme ji asi před hodinou, tak byla taková drobná výzva, že se doma můžete vsadit, jestli Petr bude v tom pověstném roláku, který často nosí ve stand-upových show na stojáka, tak tentokrát si zvolil ale jiný outfit. Vidím košily, svetr, takže v tomhle se cítíš taky dobře. Já jsem přestal lpět na tom roláku, protože ono to vypadá zvláštně, když já přijdu ještě, jak jsem introvert a tvářím se jako vážně, tak se někdy stane, že když vydržím díl nemluvit, tak se lidi začnou smát, protože a nepřijde jim to třeba vtipný, ale protože nevydržej s nervama, prostě jako nevydržej to, tak se smějou a
vypadám jako psychopat v tom, jo. Nebo jak říká Dominik Heřman Lev, že vypadám jako prodavač Bible, že kdybych ti tak zazvonil, ty jsi mě neznal, tak už víš, že mě nemáš pouště domů. Možná víš stejně i tak, ale už bys čekal tu Bibli, že ti prodám a do toho já jsem něco řekl jako zas nevhodnýho k tomuhle outfitu, jo. A pak jsem usoudil, že vlastně vypadám psychopaticky dost i bez toho outfitu, takže jsem přestal dělat to, čemu se v dramaturgii říká, jako vlamovat se do otevřených dveří. Jo, už jsem to nechtěl podporovat víc, jako dělat to víc tlustý. Myslím si, že vypadám divně i bez toho. Tak děkujeme takhle za to, že si to všechno osvětlil. Možná někdo pokyvuje, my se tohohle samozřejmě zdržíme tady v našem osobním setkání, ale to mě přivádí k tomu, kdyby náhodou došlo k té situaci, že na sebe budeme dlouze dívat, tak aby jsme měli co pít třeba v tom našem povídání. Takže pánové, nabízím alko nebo nealko. Honzo, začnu s tebou. Na co máš chuť? No, mám řidiče dneska sebou, tak si dám klidně drink. Takže může být Plzeň. Jo, jo. Výborně, tak tady pro tebe. Děkuju. Prosím, Petře. Já se nechystám přeplatit jeho řidiče, kterým by to asi nehodilo ani jet někam jinam, tak já bych si dal Birela. To je tak takový. Tady jeden pro, děkuju. A, tady si. A, chceš sklo? Já budu asi dobrý s plechovkou. Jo, dobře. Vidíš, tak to bude ten rolák, co zůstal ve mně, že já budu pít ze skla právě jako vybranějším způsobem. I bez toho roláku to uhraju právě s rekvizitou, že budu pít ze skla. Rozumím tomu, já jsem dokonce někde slyšel nebo čet, Lukáš Pavlásek vzpomínal na nějaký váš společný večer. Nevím, jestli to je pravda zase, protože tady u těch historiek člověk asi nikdy neví, ale že ses jednou velmi odvázal, když si vzal asi dvě dvojky bílýho nebo červenýho. On to říká i s kávama, takže s kávama. To zní aspoň trošku jako od vás. No já řekni to, já vím, že vy se znáte, my sem jezdíme, že jo, je ty taky pravda. Stojíš za naším vystupováním v kině Varšava, ano. Kde když můžem, tak vystupujem, takže to klidně řekni, já si to slyšel možná od no, on to tak krásně, on to tak krásně právě vyprávěl, že už to byl nějaký večer, kdy se právě po představení sedělo, povídalo, všichni byli veselí a že asi po dvou hodinách a těchto dvou nebo čtyřech deckách vína se Petr vážně odvázal způsobem, že řekl, jak si to dneska užila, že to byla snad první věta jako toho večera, která z tebe vypadla. Já už jsem se teď, jak jste začal vyprávět, tak jsem se začal tvářit tak, jak jsem mám tváři v té příhodě, abych to podpořil vizuálně. A já jsem prej po těch nějakých, nevím, jestli dvou dvojkách za ty tři hodiny nebo čtyřech kafích, tak jsem prej řekl, dneska jsem nějak rozjetej. A to bylo první, co jsem řekl ten večer, jo, tak. Nevím, jaký by to vyplalo, kdybych nebyl rozjetej, tak možná bych nic neřekl. Tak zní to divoce, takovýhle tedy bývají večírky na stojáka po představeních. To. Přesně tak. Honzo, mě napadá, mluvili jsme o tom, že jsi architekt, liberecké studio Milk, myslím, že už máte dost velké výrazné jméno, už to má zvuk. Je pravda, že jste tohle architektonické studio založili s Honzou Modrákem, tuším, asi týden po tom, co jste zakončili tady jo. Školu v Liberci? Jo, jo. Založili jsme ho ve třech teda, že jsme byli korektní. A je to tak, že jsme ho založili hned po diplomu. No. Prostě jsme skončili se školou a řekli jsme si, že asi budeme muset pracovat a že nechceme pracovat pro nikoho. Tak jsme založili ateliér. Tak ale to jste se teda moc neflákali. Člověk by čekal, že ještě nějaký třeba prázdniny. No nebyl, to nebyl od vás, no úplně. Jako, že vlastně jsme do toho vlítli úplně hnedka, ale pak zase se to vynahradilo během práce. Jako, že jsme si udělali dost volna. No a co tomu muselo jako předcházet, když jste založili takhle architektonický studio, ještě tady v Liberci, kde je vlastně známý Sial, tak to asi nebylo ale jen tak, to chtělo mít jako dost velkou kuráž na to, ne? No, Sial už je takový to, že jo, starý prostě. A Sial už je starý, už se o něm dělá divadelní hry, takže to už je jakoby to, to je historie. A se smějou vzadu ty zvukaři nebo kdy. A my tam hrajou, ne, možná. A no, a co jsme se ptali? Jakože... Že to asi chtělo jako dost kuráž, ne takhle po škole víc, nějakými vlastními nápady. No my jsme už během školy jako spolu začali dělat, že jo, takže nás to bavilo a říkali jsme, vždycky jsme to chtěli takhle udělat. Takže to bylo celkem jasný, že to takhle bude. Tak my v podstatě, pokud tam můžeme udělat takový proklik tady na počítač, který tady máme, tak tady vidíme vlastně tu saunu. Mm-hmm. Jo. To byl nějaký jeden jako z prvotních takových nápadů, jak no, na sebe upozornit, jako, že... nebo jak to bylo. No, popiš nám to, prosím tě, všichni se ale my jsme byli úplně jako zelený, ocasové, prostě, já nevím, to bylo třeba dva roky potom, co jsme začali dělat, nebo rok,
nevím, nějak tak. A oni nás pozvali na Peča Kuču do Prahy, což je takový formát, něco jako tohle, ale takový intenzivnější, že člověk musí velmi rychle něco odprezentovat. My jsme nic neměli. Tak jsme si vymysleli, že odprezentujeme to, že prostě odprezentujeme projekt sauny a pak se zbalíme po té Peča Kuče a za nocí postavíme. Což jsme jako udělali a druhý den jsme to jako všude publikovali a prostě jsme na černo postavili na přehradě, že v Liberci, takovou kostku, kam si lidi mohli jít vysaunovat, prostě si půjčili klíče nahoře v kavárně a bylo to strašně populární, prostě lidi tam chodili, protože to místo je boží. A pak nás samozřejmě vyhodili, že jo, protože povodí Labe řeklo, to bylo bizarní, ta jejich argumentace byla ta, že když by stoupla voda, tak by vzala tu saunu, ta sauna by jakoby odjela k přehradě, tam by ucpala ten přepad té přehrady a pak by prostě přetekla přehrada a zničila Liberec. Nebo takovou saunu, jak byla velká ta sauna, nevím, jako my dva. A jakože to byla taková bizarní argumentace a nicméně to bylo prostě celý na černo, takže nás vyhodili a my jsme pak nějak před Vánocem asi pamatuju, že jsme ji demontovali a pak ona ještě sloužila asi dalších 7 let tady v Kateřinkách, jakože tam se dalo saunovat tu dál. No a na té přehradě vydržela jak dlouho teda? Tam byla asi 3 nebo 4 měsíce. 3 nebo 4 měsíce, tak to docela jde. Tam se asi střídali lidi, vědělo se. Bylo to fakt furt plný, no. Jakože vlastně dobrý nápad to tam udělat znova. Jo. Takže to byl jeden možná z takových těch milníků, jak se o vás začalo mluvit, asi nejenom tady v Liberci. Když se zamyslíš na tu vaší prací, nebo jak dlouho už je studio vůbec založený? To už je kolik roku? To je třeba 11 let. 11, 12 let. Tak co považuji za takový milníky té vaší práce třeba? To jo, no my, jakoby, to jsou takový hlavně osobní jako milníky, kdy jsme se různě, hlavně bylo zajímavý, kdo všechno tam jako pracoval s náma. A zajímavý je to, že my jsme říkali, že jsme vlastně nějaký inkubátor, protože postupně ty lidi vždycky jako s náma začali dělat, pak se odpojili, založili si svůj ateliér, takže už z nás jako vzniklo, já nevím, 3-4 ateliéry další, který tak jako různě fungují v Praze, v Liberci někde. A tak to mi vždycky přišlo zajímavý, že vlastně ty milníky byly spíš jako dovnitř, jakoby, kdo tam všechno dělal a co z toho vzniklo. No a pak nějaký se povedly baráky, no, tak to máme vždycky radost. Nějaký rozhledy jsme stavili taky a tak. No. Tak k tomu se ještě, myslím, dostaneme i právě na nějakých těch obrázcích, který budeme promítat všem, kteří se dívají. Tak ještě jenom zdravíme a děkujeme, že jste s námi. Petře, my jsme v úvodu mluvili o tom nějakém divadle, který si hrál jako spíš takový kluk. Tak to už byl nějaký prvopočátek té tvojí cesty, co se týká právě třeba herectví, protože jsme mluvili o tom, že jsi i herec, nebo vůbec cesty k tomu, jak jsi se dostal k pořadu na stojáka, nebo jak to probíhalo? Už jsi řádil takhle jako malej v obejváku, představoval se nějaký prapůvodní stand-upy třeba, nebo historky, scénky? No, já jsem pak i studoval dramaturgii, ale to asi s tím jako nesouvisí úplně. Potkal jsem Petra Budka, který dělal takový kabarety v Praze, který se jmenovali Snesitelná lehkost pití. Takže odkaz na Milana Kunderu počítám. Ano, a na alkoholismus autora téhle parafráze Petra Budka. On se na mě určitě nezlobí, pokud to někdy uvidí nebo se to dozví. Má takový vřelej vztah k alkoholu a on měl takovou schopnost dávat lidi dohromady, což asi i v ateliéru architektonicky musí být někdo, za kým se jako jde, kdo má takovou tu, jako umí vypustit, já tomu říkám, že umí vypustit alfa mlhu, jo? Nebo že má alfa samčí pudy. A to on jako měl, že dokázal lidi združovat jako homosexuál, ale to se asi jako otcovský typ zároveň, jako v kolektivu, takový oblíben, takže s kdekým se znal, tak tam třeba zpívali Anja Geislerová a Táňa Wilhelmová a Martin Hoffmann tam zpíval. Lidi, kteří by si asi nikde jinde nezaspívali, ale bylo zajímavé je u toho vidět. Už méně zajímavé bylo je slyšet, ale bylo to jako, no a mě tam dovolil vystupovat vlastně jako v roli stand-up komika v době, kdy já jsem nevěděl, že se to takhle jmenuje. Věděl jsem, že něco takového to bylo ještě dávno před YouTubem, zahraniční zkušenosti jsem aspoň tyhle ty neměl, takže jsem tam mohl vystupovat v roli smutného muže a on jako právě s tou svojí energií vůdcovskou mě pak jako peskoval a trošku to šlo potom do takový ty dvojice, ten zlej ředitel a takovej ten nějaký lirický clown. Takže vždycky jsem tam rozvíjel nějaký monolog a věděl jsem, že když už to bude blbý, tak že mě vyhodí odtamtať a přitom to bude patřit do hry. To myslím, že dneska mi občas trošku chybí tenhle ten člověk, že to jako vlastně bude integrovaný do té hry, ale ve správný okamžik mě řekne v té svý roli, že už mám teda skončit.
A to jsme, myslím, že provozovali jako dosti let a já jsem ještě, když jsem šel právě na ten casting, tomu asi na to se hlavně chtěl zeptat, jak to začalo s tím nastojákem u mě, tak já jsem byl v té první vlně toho castingu, těch lidí jako takzvaně, který tam nebyli vzatý jako rovnou, tak jsem tam vystoupil s nějakým monologem toho smutného muže, nějaký smutný příběh, takovej už ta postava byla trošku za zenitem, ale jsem rád, že to mám vlastně natočený v tom stylu. Myslím, že jsem na sobě měl černý oblek a celý to bylo takový hodně pohřební. Vlastně to, že teď jsem bez toho roláku, tak to ještě je dlouhá cesta, protože jsem ještě vypadal úplně jako pohřebák dřív. Tak to jsem jako vlastně plynule přešel z toho kabaretu, který už asi se dneska nedělá, do toho nastojáka a takhle jsem to začal dělat s těma ostatníma, vlastně pár nás. A on se to tak různě obměňuje, nabaluje, ale je tam pořád, nechci říct jádro, je nás, já nevím, 12-15 a jsme takový ustálený jako soubor a teď navíc zakonzervovaný, protože i pokud někdo z nás by s tím chtěl přestat, tak se to stejně nikdo nedozví a není z toho záležitost, protože jsme teď všichni přestali tenhle ten rok, že ho, vystupovat a v tuhle chvíli, protože to nejde z toho epidemiologického jako důvodu. A takhle nějak se to vyvrbilo a dostali jsme to vlastně, ta značka je od roku 2004, takže my jsme loni oslavovali 15 let té značky ve velkém sále Lucerny, což bylo jako, kterou jsme vyprodali víckrát v různých sestavách nás. Takže k 15 letům toho, kdy my to děláme od roku 2005, tak jsme dostali ten lockdown. Tak, no. Aby jsme se usebrali a zamysleli se, jak dál těch dalších 15 let třeba. Který jsou ještě před váma, no, ale každopádně já chtěl ještě fakt jednou pochválit, že záříš teda barvama, jestli si dřív chodil celý v černým, tak teďka je to výrazná změna. A zajímá mě, když mluvili jsme o tom, že tam často jste před těma lidma samozřejmě, oni u toho tak jako popíjejí alkohol, tak je to ku prospěchu nebo naopak třeba postupem večera pro tebe jako komika, který je tam úplně sám? Jednou nějaký nám nenakloněný recenzent napsal do jedněch novin, že je to ku prospěchu, že si to jako usnadňujeme, ale je to možná ku prospěchu po nějakém tom prvním panáku, jo, ale ten prospěch není tak velký, aby vyvážil pak ten neprospěch, který naopak přichází, když těch panáků je víc a víc a pak ta trajektorie zejména té pozornosti jde jako dolů, pak dochází někdy k zaměňování těch rolí, kdo je tam ten divák a kdo je to ten účinkující, když někdo se jako rozváže, protože oni vidějí, že my třeba zareagujeme na něco, co řeknou, nebo co se stane. A oni se tak jako rozehrajou asi, ne? Jako dostanou se do toho, do té konfrontace. Pak někdy, ale je to opravdu naštěstí jako individuálně dochází v tomhle smyslu k masové psychóze, ale dochází výjimečně k tomu, co nazval profesor Vyskočil, že to je takový fenomén, kdy se dobrý divák stává špatným hercem. To je to nepochopení těch rolí. Ale my jsme dělávali takový ty open micy, aby si to někdo vyzkoušel a že mu budeme jako pomáhat, že mu to budeme třeba komentovat nebo pak s ním uděláme rozhovor a tak. A to byly celkem jako zajímavé věci. Vlastně Danček pak vymyslel, založil takovou nastojáka akademii vlastně večer open micu, kde je třeba, nevím, 10 lidí. A taková střední škola prostě. Taková střední škola bez diplomu, ale on to má jako vymyslený tak velice strukturovaně, že tam je asi 10 setů hlasovacích lístků rozdaných mezi stolama a lidi hlasují, kdo se jim jak líbil. A když někdo ve třech večerech vyhraje, tak potom s náma může vystoupit. To se už stalo. Takže teď jsme ten open mic, on i nám se tak shodou okolností jako natahují ty naše vlastní výstupy. My jsme dělávali třeba 7 minut a teď Dominik Hermanlev třeba dělá klidně půlhodinové, když se mu to jako zalíbí na tom jevišti, nebo Ester Kočičková, tak s ním já rád jezdím, protože vím, že si odpočinu šatně. A to jsem chtěl říct, představení, že to máš pohodu. Úspěch vlastně. Ale prosím tě, to mě zajímá, protože jestli se nepletu, tak takový ten americký formát, to ti komici utáhnou často úplně sami na tom jevišti hodinu, hodinu a půl. Dovedeš si to představit, že bys tam fakt takhle dlouho sám řádil, takhle introvertně? Já tu ambici nemám takhle jako vypjatou. Tuhle tu vlastně to je extrém, že nemůže být v podstatě větší extrém, že jo? Není kam, jak si to víc jako ten, tu odpovědnost vzít sám na sebe, ale dohodli jsme se s kolegou z Brna, se Zbyňkem Vyčerem,
že si uděláme večer nazvaný Všechny radosti života, který už měl proběhnout a neproběh v divadle na Maninách, tak jsem se mohl naučit ten termín. Teď to nevím, kdy to bude, on to třeba stejně nebude, že jo? Ale někdy v březnu, v dubnu tam s tím vystoupíme, kde si každý vezme polovinu toho večera a vždycky uvedeme toho druhého na začátku. Takže tam asi budu muset být třeba půl hodiny 40 minut, potom Zbyňkově úvodu mě. Takže tam se tomu přiblížím, ale na tohle to je to pro mě dost jako evoluční věc, jestli k tomu někdy dospěju, jestli budu cítit nějakou třeba i poptávku, člověk a popíchne, jako že to někdo chce, objedná si to, pak už jako vlastně musíš. Ale sám od sebe evolučně, takže tohle to pro mě bude tak akorát. Ale Lukáš Pavlásek, Dominik Hermanlev, Arnošt Frauenberg, ty mají svoje večery, třeba nejsou, já nevím, kolik si říkal ten čas. Myslím, ale že to jsou třeba hodiny a půl, no. No, tak oni třeba k té hodině se jim to asi blíží určitě, no, to jejich vystoupení. Tak to už je slušný, to takže už se to moc nezastaví. U nás existuje, vím, že byly tyhle ty tři, jeden z nich byl první, kdo to začal takhle dělat u nás. Honzo, napadá mě, ty jako architekt, jsi původem z Mělníka, je to tak? Cože jsi zůstal v Liberci? Cítíš tady nějakou jako výzvu zapracovat na nějakých změnách, nebo jak to je? No, jo. Ne, to, že jsem z Mělníka, je taková jenom, to je takový hiccup rodinej, protože my jsme žili v Liberci, pak jsme, já jsem se narodil v Mělníce, pak jsme se vrátili do Liberce, když mi byl rok, takže jsem prostě tady odsuť. A jako moje rodina jsem najala s mým dědou. Aha. A takže jsem Liberečák a to, že jsem tady zůstal, je vlastně, my se o tom často bavíme, no, že nám to připadá vlastně skvělý tady. Jako Liberec je prostě super. Jo. No a když jdeš po městě, jako už takový poměrně doskušený architekt, tak napadají tě nějaký no, jako jasně, zlepšováky, nebo no. Dovedeš dát třeba odpočinout tý hlavě takhle někdy? No jo, ne, jakože tak je to, samozřejmě člověk má tu deformaci strašlivou, že prostě spousta věcí je deprese v tom, jak to vypadá, jak by to mohlo vypadat a proč vypadají. Protože vypadá Fignerka jako nejhorší místo na světě. A tak. Ale zase tam hraje ta vážná hudba, tak se to tak jako zlezí. Chci tě naznačit, že ta situace tam, je vážná tam opravdu. Aby to prostě ještě podpořilo ten pocit. Hele, takže ta deformace je silná, takže člověk jakoby trpí většinou, ale zase, když se jako odhlídne, tak jsem si říkal, že vlastně jako ta volba je dobrá. No. Ten Liberec je takový akorát prostě velký. Ani velký, ani malej, prostě to, no, jako myslím, že to je vejchyt a my teď máme takovou tu představu, že budeme sem jako právě, že budeme dělat ten brain gain z Prahy, protože problém je, že nám utíkají prostě lidi, že do Prahy, kdo něco umí. Takže vlastně sem jako, až jdou zpátky, že jo, prostě, nejsou stavaři třeba stavaře. By to někdo slyšel, nějaký stavař, který přesně tak, teď jsem na to chtěl upozornit. Rovnou pište třeba otázky pod tohle video na YouTube. Prostě jezdit, on za vám rád zodpoví platové podmínky, jaký smlouvy, všechny hodně, ty věci. Práce. No ale zároveň mám asi pocit, že i s touhle tvojí deformací, když jdeš po městě, tak ale že se dají věci změnit. Minimálně tady v Liberci. Jo, teď je to bezva. Teď se vlastně, teď máme poprvý pocit, jako by, už jsme tady dlouho, jsme tady prostě, že děláme těch 12 let, nebo jak to říkám. A vlastně jsme v Liberci nic nedělali moc. Jo, my jsme prostě byli všude po republice a tak. A teď tady máme víc práce jako lokální, což je příjemný. A i se nám zdá, že jako ta situace na radnici a takhle je taková, jako, že se s tím lidem dá mluvit, no, v dlouhé době. Tak o to víc si vás dobrý. Určitě Liberečani tady spojují právě s prostředím, s krajem. Jestli můžeme udělat proklik zase tady na notebook, tak určitě teď jednou z nejaktuálnějších věcí jsou vaše práce na lesním koupališti. Jo. Jak jste se k tomu dostali? Popiš nám to, prosím tě, trochu, protože to bylo takový léta zanedbaný, spousta Liberečanů na to vzpomínala. No jasně, lesní koupaliště je prostě srdcovka mnoha Liberečáků, takže my to vedeme velmi vážně, ale zároveň je to sranda, protože to je prostě koupaliště v lese, kde je zima, furt. Takový pro otužilce. No, jasně, a my jsme tam, že já jsem tam chodil, když jsem byl na Gimplu, jsem se na maturitu připravoval, jak jsme se tam váleli. A pak to spustlo z nějakých důvodů, prostě tak, jak to bývá s některýma místama. Pak to někdo jako opravil, myslím, že to byla nějaká předchozí garnitura politická a to je jedno. A my jsme začali o to usilovat, protože jak máme hospodu, tak jsme si říkali, že bychom rádi tam provozali ten stánek. A pak jsme si říkali, že kromě toho stánku bychom vlastně chtěli, aby to tam bylo hezký celý, tak jak to má vypadat, protože za Němců se tam postavila, nebo za Němců, prostě no, dřív tam byla prostě taková plovárna, bylo to takový romantický s celým tím, on se tomu říkalo Herkulovy lázně, to nevím, jestli znají lidi, to je docela zajímavý, takový jako poetický a to se nám líbilo, tak jsme si říkali, že bychom to chtěli zase udělat jakoby poetický.
No, takže jsme furt chodili na radnici a různě jsme prudili, až jsme založili nějaký spolek, a který se jmenuje Lesní koupaliště. Aha. A oni nám to řekli, že nám to dají na 10 let, nebo na 5, respektive na 5 a plus 5, když budeme hodný. A to my budeme. A my jsme řekli, že za tu dobu se pokusíme tam ty lázně zase, nebo lázně, tu plovárnu vybudovat. No. A to teď děláme, tak teď, co jsme to měli první rok, tak jsme se to očuchali, viděli jsme, jak to funguje, chodí tam lidi. To můžu potvrdit, když jsem tam byl v létě, chodí tam zataženo, lidi, ale lesní koupaliště narvané. No. Nám se teď hrozně líbí to, že protože všichni se koupeme a otužujeme zimě a takhle, tak teď tam furt chodí strašně lidi. Jo. Že prostě tam přijdeš dneska ve 3 odpoledne a tam prostě bude 15 lidí a z nich se 10 koupe. Jako neuvěřitelný, takže se trošku jako mlátíme do hlavy, že tam nemáme otevřený ten stánek i v zimě. Jasně. Myslím, hledat svařáka, což teď nejde, takže to je jedno, ale takže příští rok doufejme, bude tam sauna, budou tam udělané záchody, bude to prostě jakoby růst pod rukama. No. Tak ty jsi říkal tu poetiku, že tam chcete vrátit. Já myslím, že se to daří, že to fakt začíná vypadat jak takový prvorepublikový koupaliště, pomalu jak někde z Rozmarného léta nebo z něčeho podobného. No, tam není moc potřeba přidávat. Tam jako je všechno hotové. Bylo by fajn, kdyby tam vznikla zase ta stavba, která jakoby dá to zázemí takový kultivovaný, aby lidi nechodili do tojtojky, že jo, tak, ale jinak není potřeba moc. No. No, ale vy jste dostali od města teď nějaký peníze, tak to je asi tak docela vzpruha v tuhle chvíli. Jo, tady existuje takový formát, že se jmenuje participativní rozpočet, což je to, že prostě lidi hlasujou. A lidi si to vybrali, což je super. Lidi hodně hlasovalo pro nás, takže děkujem. A takže máme nějaký peníze od města, což bude nějaký základ k té stavbě, kterou tam chceme na jaře už začít dělat, protože musíme ty peníze za rok otočit, takže to už určitě něco jako vznikne. No a na zbytek scháníme peníze, protože samozřejmě ta věc, kterou tam chceme postavit, tak je dražší, než to jsme dostali. Ale budeme to sledovat, no, určitě pečlivě. Sledujte, choďte hlavně se koupat. Petře, prosím tě, napadá mě, když jsme mluvili o těch různých stand-upových vystoupeních, prostě, když tam seš fakt sám před těma lidma a celá pozornost je na tebe jenom. Musel ses asi nějak jako otrkat asi, ne, v počátcích, nebo jak ses cítil? No tak jako je to takový trošku adrenalin, ale ono to jako dělá tu věc vlastně cenou svým způsobem, jo. Já jsem teď vyzkoušel, protože já občas píšu takový do magazínu Dnes takový reportáže, nebo takhle tu a tam něco, což teda se teď jako hodilo, že bylo co dělat malinko. A zkusil jsem takový to předjištěný lezení. To má nějaký název, který jsem zapomněl, možná si je dost vzpomněl, že tam je to jako, když máš ten hromosvod, trošku šikmějc, a na to se tak vždycky jako zahákneš a pak jdeš po těch skobách nebo po té skále. A teď nevím, jak se to jmenuje. A já jsem zpočátku měl strach, jako a přitom vlastně, když potom lezeš po těch skobách a jsi nahoře, tak vlastně, kdybys byl dole, jak se jako nebojíš, ono to není těžký, tomu akorát dodává ten pocit, že jsi jako nahoře. To, tak já bych to, a pak jsem měl takový zvláštní pocit, že se mi to nějak přeplo a měl jsem pocit takový, jak vůbec jsem se nebál, takový euforie, přitom jsem byl jako klidnej, pozornej, najednou to, co jsem dělal, ty pohyby, který by dole neměly význam, tak najednou byly takový, jako měly větší vážnost, že na nich závisel v podstatě ten život, jako můj v tu chvíli, a stačilo neudělat blbost, jako jenom se soustředit. A najednou to soustředění bylo takový jako plnější. Taková to byla zvláštní jako nirvána. S tím postupujícím večerem to určitě bylo těžší a těžší vzhledem k publiku, jak jsme o tom mluvili před chvílí. No, ale to já furt mluvím o tom lezení, jo? Ale správně tam tušíš, proto to taky říkám, tu analogii, že vlastně, když tam máš nějaký, že jo, nejistoty, při nejmenším tu připravíš si nějaký materiál a nevíš, jestli se tomu lidi budou smát, to se nedá vyzkoušet na jednotlivci, protože tím akorát jako ztratí sebevědomí. V rodině to zkoušet na někom, teď oni budou akorát přemýšlet, jestli to není nahoru o nich a jestli se to hodí a tak dál. To je prostě jiná situace a to musíš vyzkoušet vlastně na ostro, jo. Takže to je adrenalin a když to začne fungovat, tak je to jako s tím předjištěným lezením. Najednou se ti to líbí, najednou to má jako větší cenu i o to riziko, že to třeba tak nemuselo úplně dobře dopadnout. A je to takový pocit jako nějaký zvláštní jako drogy, než bych měl nějaký jako zkušenosti nebo to, ale to, co o tom vím, tak najednou si připadáš takový jako bystřejší, najednou ta tvoje mysl, jako kdyby se propojila, jako kdyby to byly počítače, který se vzájemně zapojí, prostě najednou seš chytřejší, protože seš jako v kontaktu s těma lidma a jako bys využíval jejich nějakou kapacitu, jejich mozkoven. Mně to přijde, že pak ve šťastných okamžicích jako už tě napadá předem to, co má být řečeno a opravdu je to to ono, ani nemáš pocit, že jsi to vymyslel, že v tu chvíli to jen tak jako přijde. Takže jsou to
jsou to hezký okamžiky, ale je to jako ten adrenalin. No. Zvlášť třeba to teď nějak znova si budeme moc připomenout po té pauze, že ale my vrátit jsme se do toho zase, nějaký menší vystoupení měli, něco jsme úplně stihli, dokonce i natočit v Comedy klubu, což teď teda považuji za zázrak, ale opravdu to byla jako skulinka, tam jsme se vešli. A říkám to proto, že to bylo po tom prvním lockdownu a po té první pauze a měl jsem pocit, jako, že ty lidi jsou sami rádi, že někam mohli na něco takového jít a přijímali nás dobře a tak nějak dobře jsme se mohli znova jako rozchodit, znova se adaptovat na to vystupování, tak snad to bude takhle, jako až ta celá blbost teď skončí s tím očkováním, snad už. Já jsem dneska slyšel, že Babiš dostal první dávku, tak to mě naplnilo optimismem. Když mě to přišlo jako nějaká praktika při vojenském puči, ale říkal jsem si, to je zpráva, na kterou jsme dlouho čekali vlastně, Babiš dostal první dávku. Tak to je jedině dobře. Teď zrovna, když mluvíš o politice, tak ty tvý stand-up vystoupení, tam se ta politika jako často projevuje. Tak jaký jsou pak třeba komentáře lidí? Není někdo třeba naštvaný, ta politika je kolikrát taková jako takový tenkej led v podstatě? No, jo, najdou se naštvaní. A jak to říct, jako ono, to je taková analogie, ona to není jako novinářská práce vystupovat se stand-upem. Tam já vlastně neanalyzuju, ale spíš Jasně. si s těma věcma hraju. Jako dělám si z legraci z něčeho, z čeho je to možný, nabízí se to, něco mě na to napadne. Ale srovnal bych to v tom s novinářstvím, že se říká, že když někdo není naštvaný z toho, co je v novinách, tak to není novinařina, ale PR. Jo? Ono to musí někoho trošku dráždit a díky tomu zase s tím tamty můžou souhlasit, nebo je to, může jim to připadat legrační. No. Tak schválně, když jsme načali tohleto téma, tak zase poprosím na notebook záběr, protože tady máme asi jenom 20-vteřinový tvůj výstup. Uhum. Jmenuje se to Po svatbě, já jsem tam dal schválně hned úvod, tak doufám, že tady dobře půjde zvuk. Zajímá mě pak jedna věc, tak můžeme pustit. A po svatbě. Já jsem nechtěl začít mluvit rovnou o tom, jak to máme my s manželkou doma, ale je pravda, že my s manželkou máme od svatby rádi sex dohromady už jenom tak asi na 50%. Já do toho dávám těch 100. Tak já se musím zeptat hnedka. Protože... Na ty počty. Na ty počty, přesně tak. To mě hned samozřejmě trklo. Ale zároveň to se hodně často vyskytuje taky v těch tvých stand-upech, takovýhle mezilidský rodinný vztahy, hodně manželka. Tak jak se na to dívá, když tohle poslouchá? Je v pohodě, nebo se jí to nějak dotýká třeba? Tak jako racionálně vlastně je v pohodě. Protože chápe zákonitosti žánru a myslím si, že taky uklidňuje, že lidi i v okolí to vnímají poměrně příznivě, takže si to tak celý postupně jako si myslím sedlo. Asi by byla z některých věcí na světě asi šťastnější, kdyby byly, než z tohohle, ale myslím si, že se na to nějak jako adaptovala, no, tak je to jako žena, to je můza, se říká. No že? Přesně tak, přesně tak. Tak tady to funguje určitě 100%. A navíc jako v tom komedy žánru. Přijde mi, že to má docela univerzální platnost. Při tomhle jsem vystupoval s tím jednou v klubu Fenomén v Praze a tam nějaký pán vykřikoval, to je o mně, to je o mně. A byl tam spaní, nepostřih si to. Byl tam spaní, takže se tak jako zapojil, bylo to takový jako z toho, jako, jak to říct, referendum nebo tak, který nezvrhlo se to, že by další se jako hlásili, ale to jsou takové věci, že se až divím, jak to třeba někdy jako rezonuje, že za mnou někdo přijde, někdo, kdo nechce vykřikovat, tak to třeba nemůže dovolit úplně, tak mi to pak vlastně tohle řekne jako tváří v tvář. Takže pak tě tváří v tvář odchytí někde na záchodě a řekne, to jsi mi mluvil úplně z duše prostě. Ale vlastně, když jsme mluvili o těch výstupech, o té politice, já jsem tady vlastně říkal něco o tom Babišovi teďkon tady mezi náma, tak to je jako zase další pol, aspoň je vidět, jak jsem vlastně vyvážený a že jde o ten stand-up, že ten stand-up není na to, abych ventiloval své politické názory nebo abych si postěžoval, co mám, nebo jako v tomhle případě nemám doma.
ale spíš se přesto má udělat nějaká ta zábava. Jasně. Honzo, já tady mám ještě přichystanou teďka jednu rozhlednu. Ona ještě není úplně nafocená na vašich webovkách. Takže to máme takhle přes Google Špička Tanvald, říkám to dobře. Tak je to rozhledna. Já když se na to koukám, tak mám pocit, že vás ta práce musí strašně bavit. Protože to vypadá tak nevšedně, hravě. Jaký bylo jako zadání tohohle? Hele, zadání je prostě skvělý v tom, že tam jsou šílený, že jo, Tanvald, no. Prostě Tanvald jsou šílený lidi, jakoby. Tak zdravíme i do Tanvaldu, aby jsme na nikomu nezapomněli. Starosta Tanvaldu, jo, to je jakoby super. Blázen. A, no, jako v dobrým slova smyslu, poděs. A no, oni po nás chtěli rozhlednu, nebo spíš takovou vyhlídku malou, jo. Tam je krásná skála vedle Tanvaldského špičáku, který je jako slavná, že jo, lyžovací hora. Tak je malý špičák a na tom jsme chtěli postavit tuhle tu rozhlednu. Trvalo to, ještě zajímavý je u architektů, všechny ty projekty jsou starý, že? Protože tohle trvalo 5 let, takže to, co jsme dělali před 5 lety, tak teď se jako sklízí, protože mezi tím probíhá řízení a peníze a nuda. Ale teď zajímavý bylo to, že tohle se pak postavilo prostě během 4 měsíců v létě. A je to radost, no. Prostě nám se vždycky líbí, když ty věci v té krajině jsou takový kontroverzní v tom, že ty lidi nevědí přesně, co to jako vidějí. A to já jsem si říkal, mě to já blbě vidím, takže nevidím, na čem to stojí, a mě to připomíná nějaký blízký setkání třetího druhu. Jo, takový Spielberg. Že když tam někdo pojede, tak si to, řekne, tak my máme rádi, ty jo. Takže jsme, to my máme rádi, ale že to, no, prostě, že kdyby se postavila dřevěná věžička, že jo, tak to není zajímavý, no. Tohle je něco, co ty lidi tam přijdou a říkají si, teď se s tím musí nějak srovnat, že on to jako zrcadlí tu krajinu kolem sebe. A je to prostě příjemný, hezký a zároveň nás na tom baví to, že když člověk dělá jakouhle věc, kterou jako by neviděl všude, tak se všechno musí, jako to je to experiment celý. Takže musí ukecat nějaký firmy, které to mají postavit, tam je to nějak ručit a je to stojí nějaký peníze. A takže vlastně je to takový jako dobrodružství, že ty lidi všichni jako trošku jako riskujou, jo? Že jsou mimo komfortní zónu. Jak ty politici, kteří to jako musí říkat, že to je skvělý, i když tomu nerozumějí vlastně, a pak ale zjistí, že to vlastně skvělý je. Tak potom ty co to staví, že jo, tak ty jako tohle třeba bylo skvělý, tam to zvedali takovým obrovským jeřábem, že jo, v lese a prostě celý to smontovali dole a najednou tam za 3 hodiny bylo, jo. Takže pak ten jeřáb odjel a najednou tam stála ta věc, jako, že jsem tam stál a říkal, no, tak. A už to tam je prostě. A to je, jo. A že jo, my většinou skončíme u toho papíru, že máme tu vizualizaci, aha, že jo, vypadalo to fakt přesně takhle. Aha. A pak to 5 let jako někde se procesuje a pak tam někdo zvedne tím jeřábem a je to hotový. Což je docela jako dojemný. Jaká je tam hmotnost? Máte to nějak jako vypočítané? Já nevím, to vážilo asi 3,5 tuny. 3,5 tuny. Vlastně nepamatuju úplně. No a teďka, když mluvíš o tom, že to je samozřejmě prostě už taková práce zpětně, 5 let třeba, co jste dělali nějaký první náčrty, nebo jste to začali řešit, tak v téhle koronadobě máte takhle nějaký vize, který můžete jako pomalu zhmotňovat i práce u architektů? Ale koronadoba zatím se nějak jako neprojevila, jako přemýšlím o tom, co to jako přinese, takový to. Hodně se o tom mluví třeba jako ve Švédsku, že jo, tam, kde jako to řešili tak jako trochu jinak než všichni ostatní, co to jako udělá s lidma, že se jako učí ten distanc, což se nás hrozně, jako, to nás hrozně zajímá, co to jako znamená ve veřejném prostoru se potkávat a nepotkávat, a držet, jo, to je docela dobrý téma, který by se mohl nějak promítnout, ale my tady prostě doma děláme to, co jsme dělali vždycky, a ono to spíš máme vlastně víc práce, protože lidi jak nemají co dělat, tak přemýšlejí, že by něco postavili, že jo, to takový jako se vozívají architektům. A úplně se nás to jako zatím nedotklo, no. Snad to povede k nějakému jako sklidnění. My jsme obecně byli rádi, kdyby stavili jenom lidi, kteří na to jako mají, jak finančně, tak jako mentálně, což většinou ty krize to jakoby čistějí ten trh, že nestaví každý jako na hypotéku nějakou blbost. No. A podle čeho si teda vybíráte už, co jako fakt zhmotníte, nebo co dokončíte? Jsou tam nějaké jako sympatie vyloženě mezi lidma, nebo fakt vás? Jo, ne, jako hodně se snažíme dělat jenom s lidma, kteří jsou jakoby super. No, což se nám teď jako daří, že zaplať pánbů se ozývají lidi, kteří trošku jako vědí, co děláme a chtějí nějakou jako kvalitu, kterou chceme dělat. Ale jinak si myslím, že to je vlastně úplně nahodilý. Jakože my jsme neměli žádný jako plán. Jo, že prostě třeba ta sauna, o které jsme mluvili na začátku, to bylo překvapí, jsme udělali jakouhle blbost. A pak se nám ozvali jako velmi dobrý klienti, protože je oslovilo ne ta bílá kostka na té přehradě, ale jako nějaká jako myšlenka zatím, že prostě jako na punk někde skultivuješ nějaký místo, který jako všichni vědí, že by mohlo být skvělý, ale není. A na to se nám ozvali lidi, kteří byli úplně jako vody, jako úplně jako by milion jinde. A
Takže jakoby to nikdy nečekáš, odkud to přijde, taková ta facka. No, takže my jediný, co děláme, je, že prostě jakoby, když se nám zdá, že něco jsme udělali, jako, že se nám to jako, že nás to bavilo a že to bylo super, což třeba tady ta vyhlídka je. Tak jako to publikujeme a ukazujeme těm lidem, že jsme něco udělali, jako vymýšlíme, proč jsme to vlastně udělali zpětně, nebo jako, že člověk to jako instinktivně udělá, říká si na téhle skále bylo dobrý, aby to zrcadlo tu skálu a prostě nějak to udělá. A pak tam přijedeš a nafotíš si to a říkáš si, jo, to vlastně funguje ještě trochu úplně jinak, než jsem čekal. A ty to pak napíšeš někam a ty lidi se pak ozvou, protože osloví něco z toho, co tam říkáš. A to jsou většinou strašně zajímaví lidi, takže pak přichází dobrá práce. No. Tak hlavně držíme palce, to je, no. Aby to tak pořád klapalo dál všechno. No, ale. Zároveň připomínám, vy všichni, kteří se díváte, tak jsme za to hrozně rádi. Pod videem je odkaz nebo možnost, pokud budete samozřejmě přihlášení do Google, tak můžete poslat kterýkoliv dotaz tady na Honzu Macha, na architekta ze studia Milk, anebo na Petra Vidru, známého komika, herce, no ale také spisovatel, aby jsme se dotkli téhle složky. Letos ti vyšla knížka. Vyšla mi knížka Hlas a jiné povídky, tam je 23 povídek. A já jsem si říkal, že jako ji přivezu ukázat a pak mě bylo trapný, že jsem ti nechtěl dát vlastně, jo, že by to bylo takový dostracená vlastně. Takže bys ji takhle ukázal, bych to ukázal ještě, abych se natáhl. To je vůbec ten nejhorší scénář, že by to je, promiň, takovej ten. A teď jak to je živě, mi to nevystřihne. Můžeme si říkat, kdo jsme jaký zažili největší trapas, tenhle by se určitě zařadil, ano, možná by vyhrál. Takže vám ji neukážu, ale nedávno jsem ji jako promoval rafinovaně, jsem s ní jezdil po Liberci tramvají, což by mohlo zajímat vás, co, diváky to z Liberce. Trochu rafinovaně, to znamená, že jsi si tak jako okatě čet a smál ses u toho hrozně, říkal jsi, to je super, to by si měl přečíst. A já tady mám ještě další výtisky, kdyby se chtěl. Tak jsem se dlouho nepobavil. Slzy, já jsem ještě na obálce, takže to se dá jako stotožnit, i když by někdo se ho nenapadlo to jméno nějak. My jsme tady točili s Michalem Hrůzou, který je z Turnova, stejně jako já, pochází. Videoklip k jeho nové písni, která teď taky nevím, jak se jmenuje. Ale už mě napadly ty feraty, takže feraty, no, to je to předjištěné lezení. Ano. Takže když si popovídáme o nějaký stavbě, tak si vzpomenu na název té písně. Takhle vždycky po 15 může minutách. Může nám to někdo napsat do chatu třeba z diváků, kdyby to hledal. Třeba Michal Hrůza se dívá. A já tam tu knížku mám v ruce, sedím tam s Janou Bernáškovou, která taky u toho samého vydavatele a dokonce u toho samého redaktora vlastně se o ní staral, taky vydala knížku a ona si ji nevzala, toho typu jako dovala potom, ale já ji tam mám takhle na klíně a ta knížka v tom videoklipu je vidět asi jednu vteřinu. Tak já mám tak to je z 3,5-minutový písničky. Jako a to ještě i tak různě držím, že ona jako ten nápis je vidět částečně, takže to je nejpodprahovější reklama, kterou jsem ty knížce udělal. A tohle to zase je taková nejdoslovnější reklama, že o ní tady mluvíme, co se mohu udělat. Takže my tady reklamu neděláme žádnou. Ne, protože já jsem se třeba vyhnul názvu toho vydavatele. Že jo? Přesně tak. Takže to bylo super na začátku. Někdy v březnu prostě vyšla tahle knížka, kterou jsem chystal díla. Strašně se to hodilo, protože jsem nemohl jezdit, vystupovat, tak jsem za sebe takhle vlastně poslal knihu, která je stále k dostání. A jsou tam povídky, si říkal? Jsou tam různý absurdní povídky nebo mysteriózní povídky. A takže tě nepoznáme jenom v takový tý komický složce skrz čtení. No, jako myslím, že většina těch povídek obsahuje nějaký humor, i když to není materiál na stand-up. Ale myslím si, že tam je třeba jedna povídka, kde sice je nějaká i naděje v té povídce, ale jinak je vlastně úplně vážná, když si to tak vezmu. Takže tam poznáte, že jsem taky hluboký. Takže doporučujeme knížku, která vyšla letos. Je to ještě novinka. A já tady, pánové, jsem si pro vás přichystal takovou prezentaci. Začali jsme s tím minule. Já nevím, jestli si dáváte nějaký předsevzetí takhle ke konci roku. Ne. Taky ne. Honzo. Já jsem si právě jedno dal, že prezentaci pro příště vytvořím s předstihem, že bude vypadat trošku líp než ze druhé třídy, že třeba ten obrázek, který vlevo nahoře bude vidět, tak vidíte, že jsem úplně předsevzetí jako nesplnil. Takže každopádně, je to buď a nebo, zajímá mě. Tady vlevo nahoře, já to trošku sklupím, je pěkný tílko, pánský tílko, bílý tílko, oproti tomu vpravo, asi šedivý nátělník. A já ti řeknu, proč to tílko je pěkný, protože ho nemám na sobě já. A nekoukají z něj moje svaly, proto je pěkný. Takže ty seš pro tílko. Já jsem
proto, ať to tílko zůstane kde je, a já bych si vybral ten samozřejmě rolák. No, já mám jsem pocit, že je nějaký překvapení nečekaný. Byl, já neříkám, že nikdy nevylezu v roláku, prostě očuchám si věci, když bude všechno špinavý, tak bude rolák. Jako, takže to není nějaký dogma, takže já tady volím z téhle prezentace. Takže pořád srdcovka, jasně, drží se toho Honzo, no, tílko rolák. To tílko, aby to bylo. Ty bys měl tílko. I teď v zimě třeba. No, ale jako taky to normálně nosím, že jo, ale... Tak ty seš vyplávaný z toho lesního koupaliště, no, no, ty svaly. Právě otužilec, to je pravda. A nějaký termo tílko, tak to tě zahřeje. Tak, obrázek číslo 2. Honza může možná rovnou popsat, co vidíme, je jestli tě takhle zkouším. Přesně tak. Drobná rivalita. Jak seš na tom? No, jako je, musím bohužel jednoznačně vyhrát Jablonec. Vážně? No, jasně. Čím to? Jsem mnohem lepší. Mnohem lepší a jako z jakého hlediska? No, zevnitř i zvenku, prostě dobrý. Mm-hmm. Já si myslím, že jako jen tak budu hádat, tady právě Honza nám to může pak osvětlit po mým amatérským předpokladu, laickým. Myslím si, že nalevo vlastně, že si to hraje na nějaký styl starší, než jaká byla ta doba, kdy to bylo ve skutečnosti postavený, že to je nějaký historismus, že to jako není upřímný a na úrovni té doby, co to bylo postavený. Že se to tváří trošku goticky a přitom je to, nevím, někdy nějaký, nevím, 19. století. Takže mu se líbí, na tom Jablonci, že to je jako, ne, jako na úrovni té doby prostě moderní tehdejší architektura vlastně. A on je jako, pravda je ta, že ta Jablonecká je postavená pozdějiš, ale prostě tam je to hrozně pěkný, že jo, tam jezdí páternost, ten ještě furt vevnitř, obezvaný dřevěnej. Mm-hmm. On se teď dlouho rekonstruoval, ale už zase funguje. A prostě jsem si říkal, že tu rozhodně, zrovna jsme byli, dva dny před Vánocem jsme byli v naší radnici, že jo, za panem primátorem ukazoval ten lesák právě, aby vám ho podpořil a řekl, že to je pěkný. Tak jsme tam za ním byli a já jsem si říkal, ta radnice je fakt taková jako... Tak jste říkali, hele, nechcete přesídlit tady na tu tramvaj, zajet si do Jablonce. Jak jsem patriot, ale jako zase funguje v tom městě, jo, že třeba na tom náměstí to dělá. Jo, jako, že to je jasně. Tada, jo. Taky tam točili Spidermana. Že, jo, pravda. Jablonci nedělali, ale, s ruským kolem. Mezi těmi dvěma barákama bych volil ten Jablonec. Dobře. A v Jablonci by točili nějakou minisérii z KGB a tak, možná zase, že jo, temnou. Nějaký špionážní drama takový. Aby jsme to rozhodili, tak já mám rád ty neautentické věci, takový ty disneyovský pohádky, kde oni to nemají, ty Američani. Ty vidíš takovou jako, tu duhu prostě. Já tam vidím tu duhu. Disney, jo, takže já si vyberu jako tenhle ten, jako, co si hraje na něco, ale není to ono a nechám tady kolegovi. Tak je to hrozně napínavý, ne, že bychom to počítali, ale zatím vyloženě jako 2-2. Tak hele, tady jdeme na ruku i trochu Petrovi. Pivo na stojáka, ale vlastně i Honzovi, protože ten má pivnici v okno v Liberci. Takže pivo na stojáka nebo víno takhle na posezení. Co spíš? Sice promiň, že teda zase do toho skáču. Je tam ta moje značka na stoják, ale pro mě to spíš reprezentují ty dvě fotky jako ten nebezpečný, osamělej, nesociální alkoholismus. Tam dá se na to pohlížet i takhle samozřejmě. To je vlevo a vpravo dole ta družná zábava, jako kde vlastně sice taky můžeš propadnout alkoholismu, ale furt ještě tam vyrovnáváš nějaký energie, máš to spojený s rituálem a tak dál. A já jsem navíc jako víc vinař vlastně, než pivař. Což už jsme zmínili v souvislosti s Lukášem Pavláskem v úvodu. Ano, tu vaši historku. On ví, jak mě to dokáže rozdovádět to víno, takže my už to víte taky. Takže vzdor té značce, kterou já rád jako vidím, dokonce je v Brně hospoda na stojáka, která s náma teda nemá nic společného. Když jsme tam jednu noc jako se pokoušeli zapustit kořeny, ale to čistě jako návštěvníci, takže já bych si spíš tu vinotéku s těma lidma, s tím vínem bych si vybral. Dobře, Honzo, tvůj pohled. Já mám pivnici, takže... No tak. No tak dobrý. No takže pořád pokračujeme v tomhle vyrovnaným trendu. Nemusíme si závidět. Doplňujeme se. To vyvážený. Je tady ten rozhlas za tebou, je to cítit, že se do toho dostává. Tak pánové, radši knížka anebo film, televize? Honzo. Hele, asi budu jako trapný a řeknu, že asi spíš knížka. To vůbec není prostě, no ne, jakože, jako to taky. My jsme udělali to, že jsme dali pryč televizi, když jsme začali mít děti, tak jsme řekli, že oni na to furt koukali, že? Tak jsme řekli, že televize uletěla z okna, to už nám jako dcera teďko nebaští, takže říká, to není možný, tato, prostě ta televize nemohla uletět. Ale televizi nemáme, ale asi ta kniha je jako dobrá, no. Jsme právě taky naše děti furt, jako že se budou koukat na televizi, tak jsme dali pryč děti. No. Protože si
Nešlo si vybrat jinak. Je. Protože chci se já koukat na televizi, jo. Teď tam mám, platím si 300 tam, že jo, nějaký teď na tu streamovací službu americkou. Teď já, jak jsem ten čtenář, tak jaký jsem čtenář, tak takový jsem divák těch seriálů, protože ty dneska prý nahrazují trochu čtení těm novým generacím, mě taky jako, nebo pro mě, u mě je to doplnění, já taky ještě trošku čtu, ale projevuje se to ve mně tak, že mě to vlastně nahrazuje čtení, že já mám rozečtených víc knih na různých místech, i v Praze, v pracovním bytě, a teď jak nepracuju, tak to budu asi číst to svůj začátku. A takže já tam mám rozkoukáno do seriálu, někdy najednou mám chuť jako vidět toho Spidermana v Liberci najednou, tak to jako pustím u té mý oblíbený radnice, že jo, tam pokřeju. Takže zase zůstanem vyvážený, já čtu dost, i sebou jsem si vzal teda jako knížku tady na tu hodinu, ale všichni jste tady byli včas, tak jsme si mohli popovídat, tak jsem toho využil, tak jsem nečetl. Tak jsem někam zmizel, ne? Všichni na chvíli si to jako... To jsem si tady povídal. A on se bavil u těch svých povídek, on je tady nakonec má, totiž Petr. No nějak PDF-ko bych možná vylovil někde z mailu nějaký. Takže já bych si vybral, už pro to, co mám všechno rozkoukaný, tak bych si teda vybral televizi. Dobrá. Dobře. Tak, teď jsem zvědavej. Nahoře můžeme vidět Hrátky s čertem. Dole s čerty nejsou žerty. Já jsem to tam dal takhle cíleně, protože vždycky názvy těchto dvou filmů se mi strašně pletly. Teď myslím, že jsem si to zapamatoval dobře. Takže spíš starší pohádka, ne, no, novější, tak oni to jsou tuším taky nějaký 80. léta. S čerty nejsou žerty. Tak už je to taky pár let. Tak Petře. Já bych asi byl na tu starší, protože mě to právě o Vánocích baví. Já teď jsem objevil kouzlo televizního kanálu ČT3. To je pro ty pamětníky. Ten vysílá do 9 hodin večer a začíná asi ve 4 ráno. To už stejně přepínám na tu streamovací službu. Pak. Já vím, narážíš na stařeckou nespavost, že jak ve 4 ráno už člověk to pouští, ale po obědě prostě to s tebou sekne zas. Tam se to Tak, mají taky pauzu, tuším, asi 2 hodiny. No. Tak pro mě to jako samozřejmě i ta pohádka, která myslím ta vpravo dole vznikala v Českém ráji, tak to bych měl být patriot, ale zase já jsem na ty staré věci, takže když bych teď si vybíral vlastně v čase, tady svátky jsou, tak bych se asi podíval na toho Drdu, na tu starší pohádku. No pohádku. Já když koukám na toho Martina Kabáta, tak on má sice kabát, ale zároveň to vypadá, že má takový límeček, možná předchůdce nějakého toho roláku. Tam je to možný, že podvědomně to tam působí na mě. Takový odvážně barevný jako naše sedačky tady v Lidových sadech. Honzo, co ty? Hele, abych, no tak zůstaneme u toho, že si vybíráme vždycky každé něco jiného. Já tam tu pohádku mám rád, protože to jsem vždycky se bál toho, když jsem byl malej, takže to mám v hlavě. Tak toho, škoda, toho Sokola si moc nepamatuju. Tak ale škoda, že vaše děti to doma neuvidějí, když no, televize odlítla. Tak to nějak vymyslíme. Dobře. Tak a tohle ty, je teďka závěrečný obrázek. Konečně si vyberu oboje. To samozřejmě můžeš, ale my to máme rádi takový trochu vyhrocený, jako já, právě ne, na stojáka. Takže kapr nebo řízek? Tak si asi dal kapra, protože já jsem... A dal sis i kapra? Před těmi asi 3 dny? Ne, nedal. Já teda s ním všechno, se mnou není starost, a takže já se přizpůsobuji ostatním, ne oni mě. Já jsem nějakou kapří polívku, dokonce nějaký zbytky z širší rodiny mě jako přinesli, protože vědí, že já jsem všechno a mě jako a pochválím a to je to fakt, mě to chutná. Já mám strašně rád bramborový salát třeba, protože ho mám spojený s něčím svátečním, protože je pracný a je to takový rituál ho dělat, já ho teda nedělám, ale jako není to takový běžný jídlo, takže pro mě je to takové jako příjemný sváteční jídlo a vybral bych si toho kapra, je v tom navíc vitamin D. Což je teďka užitečný. Což je teďka aktuální, že jo. A abych to prostřídal, tak bych si to dal. Hmm. Ale já teď, co teda vím, že se, nebo teď už je to jako přítomnost, ale co se vědělo, že se začne očkovat, tak mě to tak strašně uklidnilo, že já jsem o těch Vánocích zamířil do takový té ohrožené skupiny těch morbidně obézních, protože už vím, že mě to nebude ohrožovat. Pak jsem teda žral jako... Prostě strašně. Takže si rád zobneš takhle. Dejme tomu, když to nazveme kulaň. Možná i ten kapr tomu přispěje, že to je takový lehčí jídlo. Hmm. Já jsem chtěl právě doma rodině taky dopřát vitamin D, tak jsem 23. vyrazil na kapra, na Berounku, tak jsme si s klukama udělali takovou skoro 2hodinovou cestu tam a zase zpátky. Hmm. Proseděli jsme tam asi 5 hodin a s žádným záběrem jsme zase odjeli domů. Takže byl řízek. Honzo, co ty? Ale mě ta fotka vlastně překvapivě, nebo ty dvě fotky mě asociovaly to, že moje máma je totiž, jak ona to říkala, že je přísná matka teoretička. Aha. Že ona je prostě úplně strašně hodná.
A já si vždycky vybavuju jako vašariou, jako najít ty řízky, ne? Vždycky v Ostřižinách. A to je ona, to je moje máma, je ten řízek. A, což je super. A, no tak kanibalisticky ne, jakože prostě ona, no. A protože vlastně, jakoby ona by taky chtěla ctít ty tradice, ale vlastně ten kapr je docela jako hnusnej. ale doma jsme zavedli to, že teda jakoby děláme Vánoce pro děti a že teda se bude jíst kapr, takže jsme měli kapra, byl docela dobrý. Ale kdybych si mohl vybrat, tak bych si vlastně možná dal víc ten řízek. No. Takže by si zdal spíš řízek. No ale tak to je, pánové, je to první, ne, ty jsi říkal, Petře, nakonec, že kapra, protože kapra. Si ho dnes, protože ano, si ho letos neměl. Neměl. My jsme ho měli, takže si dáme řízek. Tak ale už jsme tomu byli teda velmi blízko. Tohle je jednoznačná plichta, co se týká neschod. Ale, no možná dáme ještě nějaký rozstřel na závěr. Okay. Pánové, já vám děkuju za povídání. Teď si dáme hudební vložku, protože bych hrozně rád přivítal člověka, muzikanta, který je s Libercem taky spjatý. On tady studoval, vždycky tady pobýval, často u mě na bytě, ještě když jsem bydlel sám. Takže vydal teď asi před minulý týden nebo tak nějak podobně nový single, písničku. Ten se jmenuje Hráze a přichází Jakub Daš. Ahoj. Tentokrát bez potlesku. Nebo alespoň vy doma ho můžete podpořit. Kubo, jsme moc rádi, že jsi přišel, máš krásnou kytaru. Děkuju, to jsem si sám nadělil. Sám nabarvil a nadělil. Ne, to dělá nějaká, to asi nebudu propagovat, ale... Hráze, to je takový gynekologický téma. Já jsem myslel, že řekneš spíš s těma jako kaprama třeba, víš, spojitost, hráze nějaký, co se týká rybníků a tak. Ale ty si to vzal od spora. Já myslím, že myslíš tu vůni, no nic. Tak Kubo, doufám, že se ti bude v téhle společnosti dobře. Já to musím ještě zpívat. Doladit. Já bych tě poprosil, aby to bylo rychle. V těch hrázitek v zákulisí bylo docela chladno. Ale já jsem tady na něco nemohl vzpomenout. Vzpomněl jsem si na ty... To byl ten klip od Michala Hrůzy. Jo, Mezi námi se to jmenuje. Mezi námi. Mezi námi se jmenuje ta píseň na YouTube, je k vidění. Můžete jí shlédnout vlastně Liberečáci zvlášť, jak tady jezdíme tramvají historickou po Liberci. Řídí Václav Kopta, nebo tam dělá průvodčího. No a tady klip nebo písničku Hráze studio verzi si taky všichni můžou poslechnout. Ona tady má živě premiéru, jak jsme se shodli před vysíláním mainstreamu. V téhle podobě určitě. V téhle podobě. Děkuju za pozvání, každopádně. Tak já zahraju Hráze. Přetečou, voda ponoří domy srovná se zemí. Plány se roztečou, chladem doby vyhasnou, co zloby v nás vždy vyděsí. Se starou paní bavím se o počasí. Se starou paní bavím se o počasí. Říkám vodě, ať se vlní. Prázdný srdce mi stejně nezaplní. Říkám vodě, ať se vlní. Stejně nezaplní. Hráze se přeplní, voda rozvlní stromy, lidi jsou slepí, zlí a lakomí. Prázdný ozdoby závan, doby minulý, minuly dávno ty dny, co neděsí. Pomáhá
pomalu míříme nazpět do bezčasí. Hráze se promíky pípáčem starých žen, jsem ublížen a pitomý. Voda navrací zášť a mý srdce plá a popel padá na zasy. Některý ohně ani hráze neuhasí. Některý ohně ani hráze neuhasí. Jakub Daš. Kubo, moc krát děkujeme, tohle byla fakt ryzí nádhera. Bez ohledu na to, jestli jíme kapra nebo řízek na Štědrý den, moc jsme si to užili. Ještě jednou děkujeme, Jakub Daš. A pánové, vám bych chtěl poděkovat, že jste byli součástí druhého setkání talkshow MyStream. Hosty byli Honza Mach, architekt, člen libereckého studia architektonického Mielk a taky Petr Vidra, toho jsme si představili jako spisovatele, herce a člena, hlavně na stojáka. Téhleté show. Mějte se krásně, děkuju. Děkujem. Děkujem. Večer. A vám všem děkujeme, že jste byli součástí, že jste se dívali, moc si toho vážíme. Přejeme vám všechno dobré do konce roku a i do toho roku následujícího. No a budeme se těšit na třetím setkání tady v Lidových sadech, talkshow MyStream s Tomášem Dianiškou a Matyášem Veselým zase 17. ledna. Mějte se krásně.